Dobrý den, vážení a milí. Dovolte mi, abych vás pozval do nejkrásnějšího koutu na světě, a to je sem do mých rodních jižních Čech. Proč sem? Protože, jak jsem říkal, je tu opravdu nejkrásnější na světě. Lidi jezdí k moři, jezdí do Velehor, ale neznají třeba, kde je Chocko, kde jsou Novohradské hory a kde jsou Hošice u Volyně. Jižní Čechy, to je moje opravdová láska. Já jsem se tu narodil, tady žiju pořád a jsem to nejšťastnější na celém světě.